Dobrý, mé jméno je Tulák a vás vítám u mé první série 56. dílu ze hry Minecraft z modpacku Akrehan Skies. Ano, po dlouhé době máme tu další díl, protože se mi konečně podařilo horko těžko dokončit úkol a řeknu, bylo to těžký, hlavně na suroviny, protože jestli si vzpomínáte, tak tadyhle jsem v čeličky měl na zlato. Už ne, musel jsem vypěstovat si nový včeličky. A to, že jsem rozšířil mé diamantové včeličky. Takže teďko tadyhle ty mi produkují jenom diamanty. Jak vidíte. Protože jsem zjistil, že jsem zlata měl dost, ale tentokrát málo diamantů. Takže se mi nezbývalo, než udělat větší produkci diamantu. Dále zvířata. Tady to, jak jsme dělali, tak jsem to ještě malinko asi rozšířil. Takže teďko mi, takže jsem splnil jsem i úkol tadyhle na Octopus Compress. Koukám, že tady už máme docela jich pár, takže jsme taky splnili úkoly. Počkej, tomu se vrátím povdějiš. Takže jsem splnil úkol, tady ta double compress, jsem to byl jednoduchý, gravel taky, dirty taky. Takže nás zbývají tady to Ignaz extruktor, máme tahle toho enormní množství, takže to začneme rozebírat. A využijeme toho, že toho tady máme velké množství a zároveň pak dokončíme tamhle v Minecraftě, si vyrobíme zbytek. Ale nejhorší byly ty magnety. Upřímně řečeno, na surově to bylo nejhorší, takže jsem zase v nedru, protože se nám, když jsem sešel na server, tak se mi vlastně smazal veškerý nedr, znova vygeneroval. Takže jsem v nedru znova postavil Minecraft. Tam musel postavit Quarrynu, tentokrát jsem udělal 500x500 bloků, takže mi to hodně těžilo. Dále bych vás předem chtěl i upozornit, pokud hrajete na serveru a těžíte Quarrynou, doporučuji jednou za čas si pomocí příkazu difficult zapnout difficult piece, to je difficult 0, a proč určitý čas území, kterou vám nedávno Quarryna vytěžila, protože ty hellfishky, když se tam začnou objevovat, a obrovské množství, tak vám to může zapříčinit, že vám ten server prostě se přetíží a spadne. Takže já jednu za dva, za tři dny jsem musel vždycky nahodit server, zapnout si mírový mod, to je nejnižší, abych se měl spavnout monstra a jít tomu. Dále jsme měli za úkol splnit. A tady to teďko ne, teď chci, tady ta. Chtěli po nás tady 100 srdíček, takže to jsme splnili, to bylo podstatně snažší než to. Plnit tady ten quest, a to jsme plnili díky tomu, že jsme dělali meat, to jsme dělali tadyhle, jak mám tady ty železný zprasat. Já jsem se ještě tady udělal, protože jsem to musel využít jeden čas, ten jsem ještě dával spavovat blazy, protože jsem měl málo blaze pounderu. Pak jsme tady měli dvakrát dvě krávy, jednou byly obyčejné krávy, po druhý byly houbové krávy, takže jsme z nich měli, takže tady jsem měl dvě srdíčka, pak jsme měli mlíko, to bylo jedno srdíčko, a potom další dvě srdíčka jsme měli tady. A jako bonus jsme měli ještě tady to, savage. Takže jsem takhle, já řeknu, tak když se povedlo, tak jsem třikrát vybral to, takže to bylo 15 srdíček, to, takže jsem to měl vesměs v krátké době, takže nejhorší bylo udělat tady to, a to teďko zrušíme. Já se vrátím zpátky do mý skladu a mě došla energie, že? Ne. No nevím. Takže tadyhle vidíte další magnety, takže frkneme tam. A chceme tohle, tohle a tohle. 100%. Díky bohu, měl by mi zbyt jeden. Tak ho vyzkoušíme.
A já mám všechno, co potřebuji. Takže takhle. Aktivovat by se měl přes Shift. Jo, tak teď je aktivní. Tak se ten jak funguje. Já si do zálohy s proměnutím vezmu ještě tohle. Tady nechám tohleto, to nepotřebujeme. A jdeme na to. Takže MI sklad. Ne. Ej, do endu jsem nechtěl. Tohle nevím, jestli jsem vám ukazoval. Tady jsem totiž udělal novou entrapku. Ale pro mě nějak nefungovala, takže jsem udělal tady to. A já jsem ještě... Já jsem byl... Mi, já jsem možná přihlásil, kdy mi spadl server, takže difficult. 2. Ej. Jo. A mě vypnutý... Num clock, takže tečko, difficult. 2. Normál, já jsem to totiž vypnul, jo. Teď se mi spavnul, takže tady jsem měl ještě... Normálně chunk loady, takže to chunkovalo, tady jsme to dala a to perl mám nehorázně, ale hlavně to bylo kvůli mob esenci. Jednoduchý, žádný problém a tady to no, jen se sem dej. Takže, my chceme end portal, semhle. Hej, proč nemůžu použít normálně rovnou přímo, ale nějak to bukuje, takže tohle je nejlepší způsob. Tak, a teď jsme chtěli zvířata. A jdeme rozebrat tady to. A začneme hezky od zhora. Tady koukám, mám obrovské množství železa. To se mi pomalu bude zpracovávat. Jinak doporučuji, když máte málo železa a máte hodně alumínia, tak si z toho dějte kýbl nebo hopry. A vidíte. Už tam mám zase, se mi zaspavnou blazové. Tak. No, vypadá to, že... To funguje. Aj, já jsem tady udělal chybu. Já nechci takhle... Takhle, kabel, tohle budu likvidovat pozdějiš. Tak, šup. No, tak to máme i trošku s kamenem. Tak, aspoň se toho zbavíme tady to. Opa, proto jsem nechtěl. Tak, ještě tady to. Tak, šup. Taky už bych mohl likvidovat tady to.
Takhle. To zlikvidujeme celý. Už nebudeme potřebovat. A když jo, tak vyrobíme nový, ale doufám, že už nic takového nebudu muset dělat. Opa, tady jsem udělal jednu chybičku. Teďka napravíme. A to nevím, se mi nehromadí. Tak. Tak, to by byla jedna věc, jedna. Tak. Šup, nakonec zase. Budeme takhle odpojovat. Tak, a uděláme jednu věc, bavíme se takhle kamene. Tak. No, stále už to budeme mít pryč. Tak, ještě tady to. Tak. A je to. Tak, zlikvidujeme tady ten zbytek. A kamene máme momentálně tolik, že nebudeme nevíme co s ním. Tak. Tak, ten zbytek tady necháme, takže manuál 7, no, 402, ještě vybereme
Reaktor. Tady máme nějaký pán na hojení. No jo. A já vám dám. Šup, sem. A to tu vyklejzuje. No, už to odjíždí. Chvíli počkáme. To dáme, dobrý. No tady to asi taky nebude tak blbnout. Tak, to bychom taky měli. Tak, MI sklad. Tohle manuál sudmy. Takže mě ještě, po mě to ještě bude chtít tak necelou stovku, no není problém. Tady vyhážeme věci, šup, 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 šup. Takže, a jdeme na to, mod. Ten má expanzion, takže serva, těch máme dost. Ale už mi zase to, já chci takhle. Mod. Tinkers expansion. Tak, to bychom měli serva, tečko to chce. Jo, ale pak to máme Ignace. Tady Ignace. No, omlouvám se na to. Takže si tak dodá OP. Tak, sám jste viděli, že jsem to zrušil. Takže uděláme tady to, jo. Takže máme dost glasu. Jo, protože máme dost. Takže šup. Raz. Ale Iron nějak. Iron. A to máme dost. Něco musíme vycraftit. Tak znova. Tak, 38. Nemáme. Tak, sant. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tady máme pece. Prostě bych sklo. Možná, ale nám bude stačit tady to. Tak. Co dál potřebuje? Ignas. A ten bys budeme mít, jo. Ještě glas další. Takže zatím si můžeme udělat. A do parking, tady mi vypadá. Piston. Piston. Jo, takých tam máme opravdu málo. Planky nemáme žádný, jo. A její problém uděláme. Tak, vyřešeno. Tak. Kolik máme už? 55. To je prav. Musíme počkat na dva staky. Tak děláme, děláme. Tak, to je jeden. Vlastně ne, na dva staky víc potřebujeme. Něco. Jinak, to uvidíme, jestli bude další go, pokud ne, tak tohle bude asi poslední díl, ale měl by snad ještě být. Nevím.
Jo, my jsme si nevybrali odměnu, že? Jo, takže máme. No, legendární, ničím menší bych se taky nespokojil. Tak co dostaneme? Look, power, pouch, item, infinity. No jo. Škoda, že já look nepotřebuju. Tak tě uvidíme sem. Tak vyrobíme zatím párich. Ne. Tady chce šup. 54. Tak kolik ještě pak budu potřebovat? Manuál sudmi. Ještě jich potřebuji 30, 42. 42. Škoda, že to nejde nahradit něčím jiným. Tak další sklo. Tak šup šup. 17. Tak už mi jich moc nezbývá. 20. Necelý 20. Tak, to by nám mělo stačit. Tak, šup a šup. A manuál, ne. Ještě to po nás chce 4 kousky. Není problém. Tak. Jo, úkol splněn. Takže máme incine. Sváně. Co tady vystavím? Šup. Tak, a máme nějaký úkol další? Tak tady už žádný jiné a ostatní máme splněný. Ale nemáme to complete, nevím proč, nejspíš, aby jsme udělali další úkoly, tak musíme mít otevřeně nějakou podmínku, kterou my bohužel nemáme. Takže, tohle je, jak koukám, poslední díl Agrian Skies, jak vidíte, poctivě dohráno. Takže, já přiložím ještě k tomu mapu, upozorňuji ale, že to hraju na serveru, takže nevím, jak to bude, protože server to trošku dělá jinak, bude dimenze pokaždý otvírá jinak a já nevím, jak se to zase zkompletovává dohromady. Tadyhle do Česky odložím kompletně svoji výbavu, jak vidíte, jsem na ní, dokonce vám sem přihodím svý kontejnerky, tady ty kanistry života, takže já už teďko nebudu mít žádný. A vy si tady můžete hrát, koukat to, ale upřímně řečeno, nači doporučuji to hrát a vytvořit si mapu vlastní, protože s tím je tam nejlepší zábava, než hrát ničí cizí mapu, který kdo udělal. Ještě bychom, ještě udělám jednu věc, jak vidíte, mi se to vidět nějak seká teďko. Nevím proč. Takže, uděláme jednu věc. Já vám ukážu všechny questy, které můžete mít. Tady ten se dá opakuje, takže můžete ze začátku snadno získávat
nějaký to jídlo a srdíčka navíc. Heal Kitchen. Heal není bohužel. Heal Kitchen to je bohužel taková malá to, protože Heal Kitchen byl někde úplně jinde a ten quest to stál opravdu za to, ty, kteří sledují můj kanál a hlavně tady tu sérii, takže budou vědět. Takže tady je tohle, já se spomenu tím teďko najím. Ještě, čiž si nechám něco, trošku jídla u sebe. No tady máme questy, tady se opakujou, mohli jsme dělat i více quest, ale mě se jo. Four of Hard... Jo, Harding jsem už ukazoval. The End. Jo. To bylo takový jenom lehký. Ale nejhorší bylo tady to. Tohle byl u mě Heal Kitchen. Vařit jídla. Komplet od A do Z. Potěš pábuch. A doufám, že už mě to v životě nebude čekat. Tak jo, já se s váma loučím, naschle u dalších mojich sérií, co teďko mám roztočený, vlastně jednu mám roztočenou, u druhý nevím, jestli budu z ní točit, protože je to z určitých důvodů, takže jednu určitě zase dokončíme. Takže mějte se a naschle.